Ahojky koloušci a mandarinky, vítám vás u svého valentýnského videjka, ve kterém se naučíme, jak se líbat s lidmi. Ukážeme si základní pohyby a kroky k vítězství a naučím vás to. Existuje několik druhů líbání, například narozeninové, kdy se na chvilku dotknete něčích rtů, nebo uvítací, které koresponduje s tím předchozím. Dále zde máme vykousnutí, kdy se snažíte kousnout do jazyka toho druhého a on se snaží uhýbat. Je to doopravdy bžunda. Kousání předchází filtrování. My se dneska naučíme jazyčkové líbání, které vzniklo ve Francii. Nejčastěji se tedy používá v Německu. Jak již název napovídá, do tohoto činu je zapojen i jazyk, což je velice profesionální, protože se dotýkáte jazykem jazyku toho druhého jazyku. Žůl. Nejprve si ukážeme demonstraci toho, jak to vypadá v praxi. Nabyl jsem několik znalostí a nakonec jsem vyhotovil tady k vzížedě foždé model možné situace. To modré jsem já a to červené je Michel, což je dívka, kterou miluji a s kterou chodím. Ano, takže bohužel jsme se ještě nikdy neviděli, protože bydlí daleko, ale představuji si naše první shledání nějak takhle. Takže představte si situaci, kdy vlastně přijdete k sobě a teď ji musíte chytit dole, tady v tomto vlastně segmentu, který se skládá z polygonu. Přímo tady ji vlastně touto ťapkou, moment to trošku natočím, chytíte tady za tento segment, s kterým můžete ještě různě hýbat. Druhou ťapkou ji vlastně můžete chytit třeba za hlavou, s tím, že ji musíte trošku zřejmě naklonit a vy nakloníte na protistraně taky stranu, vlastně hlavu. Tak, a jak uděláte tento počin, tak protějšek, což je v našem případě skvělá Michel, vás chytne například za záda. Je taky možnost, že vás protějšek chytne, moment, já to tu jenom otočím, ano, že vás protějšek chytne skrz vaší ruku za hlavu, ano, ještě to tu trošku natočím, ano, takže vás chytne za hlavu, taky, takže se budete držet vlastně stísněně. Teď s nohama musíte je dát třeba mezi nohy, aby se tam vlastně někde vlezli, tak. Teď si ještě ukážeme vlastně, jak to vypadá v hezkém módu. Ano, takže to je ono a zapneme hezký mód. To je toto tlačítko. Ano, chvilku počkáme. A v hezkém módu to vypadá takhle, takže je to doopravdy hezké. Tak, a nyní si ukážeme, jak to vlastně s tím jazykem je. Takže nakreslíme si, ano, tak a tak, to jsou hlavy, ještě jim nakreslím krk a ruce, vlastně s krkem a rukama a nohama se budete držet tak, jak jsem vám ukazoval před chvilkou. V tomto případě to ale jenom pro demonstraci ukážu takhle narychlo. Nakreslíme oko, ano, a pusu, ano. Budou se chtít jít teď líbat, takže jeden vyplázne jazyk asi do této pozice, druhý vyplázne, což je vlastně tady toto je Michel a tady toto jsem já. Ano, takže vypláznete jazyk a potom se vlastně já přiblížím k ní a ona ke mně. Vznikne nám tedy, nakreslím ústní dutinu a krk. Ano, takže tady toto je krk, tady je jazyk, tady je vlastně prostor, volný vlastně vzduch a tady je její jazyk, vlastně, který vede až do krku a tady vlastně krk. Takže ty jazyky se podle toho, co jsem zjistil, dají nějak k sobě a začne se s ním různě kýmácet a
tak různě. Jsou tady taky otázky, jak hluboko nebo jak daleko dát jazyk protějšku. Mnohokrát jsem slyšel, že někteří lidi dali někomu jazyk do krku, což ale není možné, sám jsem to proměřoval a prostě on tam nedošáhne. No a vlastně ta délka, dejme tomu, že tady jsou zuby, tady toto je stolička, tady toto je vlastně to vepředu, tady je tež to vepředu a tady stolička. Takže já bych řekl, že je to takové optimální tomu vašemu vlastně spolulíbacímu, nebo jak to nazvat, pošimrat stoličky. Pošimrat stoličky by mělo absolutně stačit. Pro fajnšmejkry tady mám vlastně takové pokocháníčko jejich smyslu. Vidíte zde novodobé zařízení, s kterým se můžete s někým líbat napříč celým světem. Je to doopravdy interaktivní. Dokonce můžete i své líbání nahrát a pak se líbat sám se sebou, což je, si myslím, skvělé. Rád bych to vyzkoušel, protože to musí být výborné a musí to být se mnou nezapomenutelný zážitek. Tady to trošku posunu, vidíte, že pán tady velice velký sympatiák vlastně nahrává a tady vidíme, že to jde provádět vlastně jako naživo. Je to doopravdy skvělá mašinka a rád bych si ji pořídil. Ano, rád bych si ji pořídil. Ano, rád. Ano, je to prostě úžasné. Jsem rád, jakým směrem vlastně směřuje vývoj, protože je to úžasné. Já osobně jsem se ještě s nikým nelíbal, protože se v tomto aktu vyskytuje až mnoho proměnných, které nejsem schopen předem určit ani dostatečně inicializovat. A proto mi líbání připadá jako nadlidský výkon. Navíc mám mimo jiné bakteriofobii, doufám tedy, že mi dnešní hosté pomohou. Pozval jsem si do studia veselé tlapičky z příběhu veselých tlapiček, které mají již mnoho zkušeností a odpoví vám na základní otázky. Toto je Květa, čau, a tady toto je Vladimír, čau. Dnes budou figurovat jako Michel a Vojtík. Michel, na jakou stranu mám u jazyčkového pusinkování naklonit hlavu? Vojtíku, chyni si za bradu a nakloň si ji, jak potřebuješ. Představ si pod ní plně manipulativní portál, který otvírá bránu do paralelního vesmíru. A mám potom používat jazyček hned nebo až po ní? Až po ní, je to tak mnohem interaktivnější. Co když ho začne používat ona a budu mít zrovna zavřenou pusu? Budeš ji muset otevřít, Vojtíku, asi do výšky 3 cm. Co se má s tím jazyčkem dělat? Jak si nechápu jeho zakomponování v této úloze? Skoro cokoliv, co tě napadne. Můžu s ním udělat i spirálku, namotat ji a potom pustit? Jak je to s tvořivostí slin? Mám si připravit kapesníček? V tu chvíli ti vyschne v krku, proto si sebou nezapomeň vzít pití, abys pak nebyl dehydrantovaný. Jak dlouho tato činnost potrvá? Dokud se ty nebo ona neotrhne. A bolí to otrhnutí? Jen pokud si uděláte s jazyčkama uzlíčky. A kdo se potom otrhne? Na chvilku, ať se otrhne sama. A co zápach z úst? Mám si vzít předtím česnek nebo pizzu? Mám rád pizzu. Jak zjistím, jestli má ráda pizzu i ona? Buď se jí zeptáš, jakou má ráda chuť, anebo si vezmeš výkačku, například od nejmenované firmy Orbit. Jakou mám očekávat reakci po líbání? Existuje na tuto reakci nějaký termín? Obejmi ji nebo ji pohlaď po vlasech, nebo se na ní usmívej. A žádný termín proto neexistuje. Je to naprosto variabilní. A co když nemá žádné vlasy? Budeme se potom usmívat, chovat stejně jako předtím, nebo nějak jinak? Podle toho, jestli se ti to bude líbit. A co když se to nebude líbit jí? Tak zařídíš, aby se jí to líbilo. Peníze většinou pomohou. Kdyby měl přijít druhý level, kdo začne s líbáním? Zase záleží na tom, jak kdo na to bude reagovat. Je to hodně variabilní, ale většinou to přijde samo. Začneš ty nebo ona. Začne vůbec někdo? Ty nebo ona. Nebo všichni, nebo taky nikdo. Nebo oni. Když se spolu začneme líbat, znamená to, že spolu chodíme?
Záleží na tom, jestli spolu někam chodíte. Michel, jak to chutná? Polknul si někdy sliny, Vojtíku? Tak to chutná takhle. Skoro jako by to bylo salko. Polknul, ale co když mám hleny? Chutná to doopravdy takhle hnusně? Záleží na tom, jaká má dívka vlasy. A mám ještě jeden poslední dotázek. Můj nejlepší kamarád, který je profesionál, se ptá, jak je to s bakteriofobií? Má se něčeho obávat? Vojtíku, můžeš tvého kamaráda uklidnit. Například na lidských rukách nebo na klávesnici se nachází bakterií mnohem více. Takže děkuji mým hostům tady k skvělé Květě a skvělému Vladimírovi. Mějte se krásně a ať se vám v životě daří. Ahoj! Ahoj! Doufám, dámy a pánové, že jste se něčemu přiučili. Chtěl bych vás poprosit, jestli byste Kajsik sdíleli toto videjko, aby ho vidělo více lidí a více lidí se umělo polibovat. Děkuji a mějte se hezky a přeji vám hodně lásky a pěkného Valentína. Pokud budete chtít, tak v létě mohu natočit videjko, jak zbalit slečnu, tak se mějte hezky. Ahoj, ahoj, ahoj.